Tím rohu. Ten dvojbok. Andrea Michalíková přijela z Herolkic. Její oblíbenou disciplínou je showmanship and halter. A reprezentuje ranč Zálecná zhoř. Koník je pěkný, hlavně se mi líbí ten tmavý pruh. A já vám o koníkovi prozradím, že se mu říká slíma ve stáji a přivezla si ho jako ročka. Nevidím, kolik je koníkovi let, ale trénují spolu 3/4 roku, takže předpokládám, že jde do 2. roku a předtím nic neuměl. Přezdívku Slíma si vysloužil díky jeho extrémně pomalé chůzi. Možná chodí pomalu, ale couval dneska rychle, velmi rychle. Děkujeme Andreji Michalíkové a na startu je připravena Škrabálková Aneta, startovní číslo 28 a kůň Egon. Čechová Martina, ano, tady Čechovi, omlouvám se, Čechovi se škrkali, takže Čechová Martina startuje, je to kůň Timony Diablobar, startovní číslo 18.